Včera jsme přijeli na Island a pořádně jsme nevěděli, co nás čeká. Je prosinec a příroda ukazuje svoji mrazivou sílu. Chceme vidět polární záři, několik vodopádů a vrak letadla. S sebou máme jen to nejnutnější. Kamery, teplé oblečení a něco k jídlu. Před námi jsou 3 dny, které chceme využít naplno. První den si půjčujeme auto, které se stává naším zázemím. Den trvá jen kolem 6 hodin a tak doufáme, že všechno stihneme. Zastavujeme u vodopádu Skogafoss. Vidíme masivní proudy vody, které sem stékají ze hora. Je tu silný vítr, kvůli kterému poznáváme opravdovou zimu. Noci v autě jsou dlouhé a mráz nás probouzí každých pár hodin, proto jsme den ode dne vyčerpanější. Hned ráno se chystáme na černé pláže, které lemí jižní stranu ostrova. Máme před sebou náročný den. Taky pevně věříme, že se zadaří a dnes v noci uvidíme polární záři. Cesty do vnitrozemí jsou zapadlé sněhem. Otáčíme se a vracíme se zpátky. Čeká nás poslední zastávka. Vrak letadla, co tu spadlo v roce 73.